Brno je již řadu roků centrem excelentní vědy a místem působení inovativních firem, které vytváří špičkové produkty v různých oblastech elektrotechniky. Právě mezi takové firmy patří společnost TG Drives, která již téměř 30 let nabízí unikátní řešení podle přání a potřeb náročných zákazníků. TG Drives zajišťuje výrobu a dodává široké spektrum produktů, zejména pro oblast průmyslové automatizace, synchronní servomotory s permanentními magnety, řídící jednotky k těmto motorům, tedy digitální servozesilovače, planetové a cykloidní převodovky a aktuátory, řídící systémy TG Motion a TG Mini s průmyslovými panely a IO moduly. Velké technické a také zejména výrobní zázemí společnosti TG Drives umožňuje vyvinout a vyrobit nejen skvělé katalogové modely, ale také různá individuální řešení dle potřeb zákazníků. Vše podle individuálních požadavků daného zákazníka. Optimalizovaný návrh digitálních servozesilovačů řady TGZ zajišťuje vysokou kompaktnost a konektivitu výrobku. Řídící systémy TG Motion a TG Mini nachází uplatnění v aplikacích vyžadujících vysokou dynamiku a přesnost pohybů. Součástí procesu výroby je vždy velmi náročné testování hardwaru i softwaru všech dodávaných řešení. Například testování měničů probíhá pod různou zátěží 27 hodin. Řízení kvality je prioritou činnosti v celé společnosti TG Drives. Firma TG Drives vám nabízí kompletní přístup, tedy vše od návrhu motoru, celého pohonu či řídícího systému, přes realizaci, zprovoznění až po rychlý servis. Nejen sídlo společnosti a jeho okolí, ale i celý výrobní cyklus respektuje požadavky ekologie a výroby šetrné k životnímu prostředí. Společnost TG Drives se pravidelně účastní různých mezinárodních výstav a veletrhů. Příkladem může být veletrh Ampere, kde firma TG Drives získala ocenění v soutěži Zlatý Ampere. Na těchto veletrzích TG Drives vždy představuje odborné veřejnosti řadu novinek a progresivních výrobků. Potřebujete-li najít katalogové nebo naopak zcela originální řešení v oblasti servopohonů a jejich řízení, pak jste ve společnosti TG Drives na správné adrese.